Stopy ve sněhu. Mé rodné město je jedním z těch míst, kde největší vzrušení za posledních 50 let bylo, když tam nechali nainstalovat semafory. Žije tam dohromady asi 7000 lidí, kteří jej nazývají domovem a pravděpodobně se v dohledné době nebudou stěhovat. Lidé, kteří tam žijí, nejsou nijak odlišní od těch, žijících v tisíci jiných měst, která jsou rozeseta po celé zemi. Když ale začne klesat rtuť v teploměru a vítr začne opravdu kousat, všichni tito lidé poslouchají předpověď počasí a čekají na slova, která každého z nich děsí, jako by na tom závisel jejich život. Tyler Corgi byl typickým obyvatelem tohoto amerického maloměsta. Nechával se unášet životem jen s malým nebo žádným vlivem na tento svět. Sem tam se mu podařil nějaký úspěch, nebo naopak utržil rozbitý nos. Jako každý normální chlap chtěl mít milující ženu, dobrou práci a jedno nebo dvě děti, které by se o něj staraly, až by zestárl. Zima v 75. roce přišla o něco dříve, než je v tomto kraji obvyklé, a většinu místních lidí to zaskočilo. Většina z nich ještě nevozila sebou v autě sněhové řetězy a neměli ani zkontrolovány a vyčištěny okapy a svody od spadaného listí. Jednoho pátečního večera se v místním baru Woody's sešla obvyklá společnost. Místní chlapi tam popíjeli pivo, vedli konverzaci a stříleli šipky. Tyler byl dobrý ve všech těchto třech věcech a obzvlášť dobrý v těch prvních dvou. Nepatřil ale k místní partě chlapů a preferoval spíše svou vlastní společnost. Přijel k baru a zaparkoval svůj Dodge na kraji silnice, pohodlně se opřel v koženém sedadle, natáhl si nohy na palubní desku a zaposlouchal se do zvuků svého autorádia. Na střední škole hrával americký fotbal. Bohužel si v něm poranil šlachy na noze a dodnes se ještě úplně neuzdravil. Jeho noha stále nebyla to, co dříve, a Tyler měl obavu, že do konce života jí bude vláčet za sebou. Na druhou stranu stále mám zdravé ruce a celkem dobrou práci, takže by to mohlo být i horší, pomyslel si Tyler, když dopil poslední zbytky piva, vyhodil plechovku z otevřeného okna a bezmyšlenkovitě si masíroval nohu. Nepotřeboval slyšet žádnou předpověď počasí, aby věděl, kdy se počasí změní k horší. Jeho noha mu vždy dala vědět vše, co potřeboval. A ten večer dávala najevo své názory velmi jasně. Dokonce až tolik, že to Tylera znervozňovalo. Po pár minutách začal z oblohy padat sníh. Husté bílé vločky se zachytily ve světlech reflektorů, než se usadily na zmrzlé zemi. Tyler byl už napůl rozhodnutý zaskočit k Woodymu, aby se podíval na mladou Vicky Slaterovou, jak kroutí svými mladými boky na tanečním parketu. V tom ale zahledl Vicky
jak stojí opodál a jak se její velké rubínově červené rty sevřely přes bleskově mluvící ústa roje Densna, který ji objal kolem boků a přitiskl si ji k sobě blíž. Tylerova noha nedobrovolně dupla na plyn a jeho auto se rozjelo pryč ve snaze uchránit jeho mysl od nechtěných obrazů. Žhavý vztek se na něj valil jako vodopád a volant svíral skoro tak, jak si představoval, že svírá Royovo hrdlo. V jedné chvíli špatně odhadl stav silnice a zadní část auta mu začala klouzat po silnici. Tyler si okamžitě uvědomil, že je v obrovském maléru. Tomu, aby sjel ze silnice, se už nedalo zabránit. Jel více než 80 mil v hodině a jeho myšlení nebylo po několika pivech právě nejrychlejší. Auto doslova vletělo do příkopu a pokračovalo v jízdě ještě několik desítek metrů, než se zastavilo ostro. Tylerovi trvalo téměř 6 hodin, než zemřel. A jeho poslední večer se skládal z období, kdy byl v bezvědomí a kdy se mu jeho vlastní mysl posmívala představami tance Vicky Slaterové, zatímco po zbytek času jej stravovala spalující bolest, která se proháněla po jeho rozbitém těle a promítala mu do jeho myslí neuspořádanou kakofonii násilných obrazů, akcí a myšlenek. Sníh padal dál a postupně pokrýval střechu Woodyho hospody i červeného Dodge, svírajícího Tylerovo rozdrcené tělo, jehož tvář se i po smrti skroutila do nenávistného šklebu. První stopy ve sněhu se objevily po 3 letech a otec, mladé Sally Madison, byl prvním, který je viděl, když rozhrnul závěsy na okně, aby se podíval, zda stráví část sobotního dopoledne odhazováním sněhu před svým domem. Svůj zážitek později popsal své ženě, policii i místním reportérům, kteří přijeli na místo, aby se na záhadný úkaz podívali. Ve sněhu byly 2 sady stop. Na těch šlépějích, které byly zatlačeny hluboko do čistého, bílého sněhu, mu přišlo divných hned několik věcí. Šly pouze jedním směrem od domu přes příjezdovou cestu a mířili směrem nahoru k Baxterově farmě, kde se zastavili a už nepokračovali. Pravá stopa byla mírně odlišná od té levé, jako by měl člověk, který je zde zanechal, potíže schůzí. Podivné rovněž bylo, že začínali u zdi domu, kde nebyly žádné dveře ani okno. Skoro to vypadalo, jako by někdo stál pod okapem domu a chránil se před sněhem, než se vydal na krátkou procházku. To, co ho v té chvíli trápilo ale daleko víc, bylo, že s jistotou věděl, že ty menší z těch 2 sad otisků patřily jeho 6leté dceři Sally. Byl si dokonce jistý, že bylo vidět, jak vedle sebe táhla Flopsyho, svého oblíbeného malého plyšového králíčka, bez kterého odmítala kamkoliv jít. Sally Madison
Přes veškerou snahu policie nebyla nikdy nalezena. Její otec byl v té souvislosti několikrát vyslýchán a i když byl nakonec propuštěn a nebylo vzneseno žádné obvinění, fámy, které kolovaly mezi lidmi, neutichly. Částečně to bylo i proto, že se to stalo shodou okolností krátce poté, co on a jeho manželka zahájili rozvodové řízení. O necelé 2 roky později se stopy objevily znovu. Byly nalezeny 2 sady stop vedoucí od zdi domu, než se zastavili asi o 20 jardů dál a opět jedny z nich byly neobvyklé. Stopy udělané pravou nohou vypadaly, jako by byla pravá noha tažena za sebou, podobně jako byste to udělali s těžkou rolí koberce. I když druhá sada otisků nepatřila malé Sally Madison, nebylo příliš těžké zjistit, že se jednalo o stopy matky Suzy Bechenenové jménem Macy, která šla spát předchozí den poté, co dočetla nejnovější knihu od Sydneyho Sheldona. Od té doby o Macy nikdo neslyšel. Následující desetiletí se stopy objevily ještě několikrát. Některé roky se neobjevily vůbec. Někdy 2x nebo 3x v daném roce. Vždy to nicméně bylo po napadaném, čerstvém a těžkém sněhu. Vždycky také začínaly u zdí domu a pokračovaly dalších 20 nebo 25 jardů, než skončily stejně náhle, jako se objevily. Pokaždé se také vyznačovaly stejným charakteristickým otiskem pravé nohy, který vypadal, jako by byla noha tažena sněhem za sebou. Druhý set stop patřil obvykle dívce nebo ženě, která bydlela v domě, odkud stopy ve sněhu vedly, a která se už nikdy neobjevila. Mnoho lidí tvrdilo, že ty otisky s pochroumanou pravou nohou patřily Tylerovi Corgimu, který žil ve městě před několika lety a který zemřel při autonehodě, když jeho Dodge sjel ze silnice ve sněhové bouři. Někteří lidé dokonce tvrdili, že bere lidi na šťastné místo bez bolesti a utrpení. Ale ti, kteří se dříve s Tylerem setkali, věděli, že to je jinak. Tím jsme dospěli na konec této creepypasty a budu rád, když zde zanecháte like, odběr, případně váš komentář o tom, jak se vám tato creepypasta líbila, nebo co bych mohl ve svých videích změnit nebo vylepšit. Do budoucna se budu snažit vydávat tyto videa minimálně 2x týdně a budu rád, pokud se vám budou líbit. Přeji vám všem pěkný, strašidelný večer.